Věděli jsme, že nás dnes nečeká jednoduchý start jarní části ligy. Jaký byl pro tebe dnešní první zápas za Mladou Boleslav? Tak jedním slovem asi zážitek, to je vždycky ten první zápas v novém klubu je takový speciální. A teďka to bylo umocněné tím, že to byla Plzeň, ale i když ta příprava letos byla hodně krátká, tak už jsem se na to hodně těšil. V prvním poločase jsme drželi míč v útoku, ale Plzeň nás před koncem poločasu potrestala gólem. Kde vidíš tu chybu? Tak ono tam už to začalo, my jsme špatně rozehráli balón, jsme ztratili balón a oni šli do přechodu a podle mě jsme byli trochu rozhození v té obraně a je škoda určitě, že z Plzní ještě doma dostaneme takový gól, no ale to je fotbal, stává se to a jsem moc rád, jak jsme na to zareagovali, ať už do konce poločasu nebo i v tom druhém poločase, že jsme pořád byli aktivní, nepoložilo nás to a chtěli jsme vyhrát v tom zápase. Jak jsi zmínil, do druhého poločasu jsme vstoupili aktivně a zápas probíhal velmi emotivně. Vnímáš to tak také? Jo, tak myslím, že to k tomu patří a potom to všechny podle mě vtáhlo ten zápas a jak jsem říkal, jako bylo důležité podle mě, že jsme šli za tím vítězstvím. Po přezkoumání situace video rozhodčím jsme s penalty srovnali na 1-1 a díky tomu máme z dnešního utkání cenný bod. No, ty jsi to krásně shrnula, je to přesně tak a jsem rád, že tady to video je a i když třeba teďka nám pomohlo, někdy se to může otočit, ale myslím, že celkově je důležité, že v tom fotbale je, protože se přesně předchází takovýmhle situacím a i když třeba právě rozhodčí nemusel tu situaci vidět na poprvé, tak má tu možnost se na to zpětně podívat a dneska nám to bylo, takže jsme za to určitě rádi.